opatroval Pán Ježíš náš milý. Jako maminka nás choval, dával hodně síly. My jsme ještě malí a nemáme nic, tak jsme mu srdíčka dali, on prý nechce víc. Máme jenom malá srdce, v nich však místa dost. Přebývej tam, milý Kriste, jako pán a host. Pán Ježíš už brzy přijde, říkal tatínek. V nebíčku tam taky bude plno květínek. A ta kvítka neuvadnou, budou stále hezká. Já už se tam strašně těším, kdyby už přišel dneska. Lidé by vědět chtěli, co bude dál, jak prožijí za zrok ten celý, jež Bůh jim dal. Lidé by mnoho vědět chtěli, však vědí jen maličko, Boha se zeptat zapomněli a dát mu své srdíčko. Starý rok odchází, už je ten tam, vítr jej roznáší do všech čtyř stran. Nový rok přijde za chvilku k nám, poslal už pozdravy na křídlech urán. Psaníčko píše na bílou vločku. A v tom psaníčku je jediné přání, ať všechny děti Pán Ježíš chrání. A vy jej děti milujte stále, tak jako on má rád děti malé. Vítáme tě nový roku, vítáme tě zas, zpíváme ti místo ptáčku, teď není jejich čas. My se ale nebojíme, zima na ní zná, kdy nám mnoho radovánek, her a krásy dá. A tou písní děkujeme Bohu na nebi, naše srdíčka v ní jeho lásku velebí, že si můžem klidně hrát a pod jeho ochranou spokojeně spát. Postačit.